Čaute děcka. Tak, já bych vám chtěl teďka ukázat, jak vypadá důvěra člověka k člověku. Tak, děcka. Kdo věří, že tady tohle vypiju? Syrové vajíčko. Je Adel, ty jsi tady, čau, ahoj, jak se máš? Počkej, ještě tam něco dořešíme a hned, jo? Minutku. Jo, dobře. Jak se dostanu na Velehrad? Na Velehrad? No, to musíte rovně, pořád rovně. Děkuji. No, prosím, nashledanou. Ale počkejte! Ale to je přece úplně na opačnou stranu! Počkejte na mě, počkejte! To je 5 minut pryč a ona tu pořád ještě není. Tak Kačenko, ale teďka mě fakt musíš chytnout, jo? Musíš mě chytnout, jo? Chytíš mě? Skoč, já tě chytím. Tak jo. Promiň, něco mi spadlo do oka. Já jsem myslel, že mě chytíš. Přijde, nepřijde, přijde, nepřijde, přijde, ne, nepřijde, jo, ale jo, přijde, nepřijde. Věříš nám? Věřím. No tak takhle právě. Hej Luky, pojď sem, já ti potřebuji něco říct. No, co potřebuješ? Hej, já mám novou holku a jmenuje se Hanka, ale hlavně to nikomu neříkej, jo. Hej, fakt, jo, dobré, já to nikomu neřeknu, nikomu to... Hej Martě, že potřebuji něco říct. Co zas? Hej, Vojta si našel novou holku, ona se jmenuje Haňka. A proč mě nikdo nemá rád? Proč mě nikdo nemá? Věříš nám? Věřím. Pojď sem, je to plná vody! Hej, Luky, kde jsi? Minuta. Na zdraví. Je to tady, už mě má přítel alkohol, hrsti rukama, zubama, kroutí mi nohama, poliká mě a já